Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou i dvě a nyní se pustíme do druhého cvičení. Vyčtete zadání nahlas, abych vás dobře slyšel. Poslouchám. Mhm, děkuji. Slyším. Přečti a napiš do sloupce. Ano tato slova budete dolů opisovat. Jak to budete dělat? No, to se dozvíte tady od kolegy. Pozorně ho poslouchejte a pozorně. Mí, Mí si. Mí m. I. Si. S. i, mi, se, Lupe. Lupe. lu, pe, lu, u, pe, P. i, Lupe. pe, ma, pe, ma, pe, ma, me P. P. I. M A P. li P. L I P. L. I li Pé. pe le pe, p i le l i pe ya me ya me ya yo a My, m. i. já, my. U. Pozorně jste poslouchali a pozorovali kolegu? Dobře, takže nyní je řada na vás. Přerušte video, opište postupně slova. Mísi, lupy, mapy lípy, pily, jámy. Až to napíšete, vraťte se, ještě si to zkontrolujeme. Držím vám palce. Děkuji. Tak, podíváme se. Nejdříve jste psali slovo mísy a postupně jste napsali m, i, s, i. Tady měkké, dlouhé a tady tvrdé. Další slovo lupy. l u -p -i. Tam není žádná čárka. Třetím slovem byly mapy. m a -p -i. Kontrolujete se mnou, ať tam máte všechno. Další slovo lípy. l i p -i i. Takže tady měkké dlouhé i a tady tvrdé krátké. Před posledním slovem pily. P, i, l, i. Tady krátké i, měkké a tady dlouhé i, tvrdé. A poslední slovo jámy. J, a, m, i. Máme tady čárku? Výborně takže jste zvládli obsat šest náročných slov.